Jste volný? Potřeboval bych hodit k nemotným. Jedete moc rychle! Chcete trochu ubrat? Au! Máte vůbec papíry? Člověče, vy jste ho přejel! Okamžitě zastavte! To mám štěstí, že... Mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Díky, tady máte peníze. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přejete? Díky, tady máte peníze. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Julia. Tady jsou peníze. Naschledanou. Tady jsou peníze. Naschledanou. Dobrý den. Nehodili byste mě do Hobokenu k Pompey Baru? Samozřejmě, nastupte si. Tady máte. Drobné si nechte. Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Tady máte. Drobné si nechte. Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si nemůžu. Mám tu ještě nějakou práci. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Zastavte! Dál s vámi nejedu. Skonči to! Už se s ním nepárej! Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech. Headshot! Headshot!
Skonči to! Už se s ním nepárej! Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádu. Skonči to! Už se s ním nepárej! Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Skonči to! Už se s ním nepárej! Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než bych.